A já jsem Maki a vítám vás dneska se u hry The Sims 4. Minule absolutně nevím, co jsem dělala, 14 dní jsem to nehrála, jo. Ale hrála jsem teďka chvilku, vlastně dneska asi 2 hodiny jsem hrála za kamerou a jednou se mi to neuložilo, nebo takhle seklo se mi to a neuložilo se to. Takže jsem hrála další ty 3 dny, co jsem hrála předtím, tak jsem hrála znova. Ale jsme u toho. Dneska mám za cíl vyrůst dneska Venda a vyrosteme rovnou, necháme vyrůst i Market malou, nebo malou. Necháme ji vyrůst do mladý dospělý a umřel mi pupík, kecám, koloušek mi umřel. Takže vám to asi dám teďka na obrazovku, abyste se na to koukli. Nechala jsem pupíkovi, kouškovi udělat hrobeček hned vedle tady. Dobrý, už jsem se řekla, že to tam nemám. A jinak jsem nic nedělala. Už jsem dala peníze do toho, do sejfu. A jinak asi v podstatě nic. Všimla jsem si jenom, že se mi tady zase už rozrůstají ty odpadkové rostliny, ale tak nevadí. Takže dneska máme 14, máme půl. Třetí a dáme upít dort, protože dort potřebujeme, aby jsme to oslavili. Dáme čokoládový, ten jsme ještě nedělali, myslím, že. Jinak asi nic. Jo, Venda, to se mi povedlo až teďka. Venda, koukněte, kolik má už odběratelů nebo fanoušků, už má přes 200, což, to je úspěch. Absolutně nevím, jak jsem na to dosáhla, protože ne, už ničo nic nebylo 100 a jako neřeknu vám. Takže to je novinka, co se stala. Jinak s Market, s touhletou, už čteme 2. knížku upíru. Mám ji, myslím, že u sebe. Tak nemám. Už čteme 2. knížku upíru, takže už se těším, až se dostaneme k té 3. A až budeme mladá dospělá, tak budeme hledat upíry. Protože u Market chci mít upíra. A u té druhé bych chtěla mít mimozemštěna. Máme dneska i menší svátek v úvozovkách, řekněme. Oslava sklizně. Tyhle ty skřítky absolutně dělat nebudu, protože je nesnáším, protože se mi to nikdy nepovede, aby byly šťastný. Takže to nebudu pokoušet ani tentokrát. Tak jo lidi, jdem nechat vyrůst Market. Už se těším, až bude dospělá nebo mladá dospělá, aby jsme už mohli si najít nějakého partnera. Se teďka to jde taky, ale není to ono. Co si budeme nalhávat? No jo, pomni do toho pořádně. Jasně, upírka má ráda psy, to bych možná chtěla změnit. A bude to romantik? Ne, romantik nebude. Geek taky ne, perfekt, milovník hudby? Vegetariánka, to by bylo celkem divný bejt upírem a bejt vegetariánkou. Nemotorná. Nestále nesnáší děti, společenská dobračka, žárovka, zlá, zákeřná rodiny, borkyně. A bude to samotář? Ne, když má ráda psy a je geniální, tak by to asi nešlo. Knihomolka. Aktivní romantik, tvořivá. Bude, nebo sebejistá? Ne, bude sebejistá. Market malá bude sebejistá. Žádná změna, že jo, jenom dospěla. Nebo vlastně... Ona zpívala, jako vlastně? A ještě teďku necháme vyrůst. Přidat na rozdělení nové svíčky. Asi rovnou Market i převlíkneme, teda až nám vyroste taťka, protože by se nám to zase, by jsme to neviděli. Ty furt chceš tyhle ty nakrmit, tak je nakrmím. Obdivovat, skočit, hrát si. Jasný. Jdem se vidět na taťku, jak vyroste. No co? Ona mi ho sežrala? Tak jdem dělat 2. dort, jo? Ne, na žranec. A my si dáme jahodový. Bože, nenažranec, to je hrozný. Nenažranec, hubneš, budeš hubnout, ti říkám. Dáme si domácí úkol, ono už vlastně domácí úkol dělat nebude, tak ho prodáme. A vlastně, ani nevím, co s ní budeme dělat, jako za práci.
To mi můžete asi napsat teď do komentářů, protože vůbec nevím. A dáme přidat narozeninové svíčky. A Venda bude staroušek. Z této strany to dáme. A dáme si něco si přát. Takže Vendo, pojď do starýho. Budeš šedivej. Ježiš, ne, Marko, dnes zpívej, to je katastrofální. Zpívám líp, jo, když tak, teda občas. Václav vyrostl. Ježiš, Mara, šedivák. A já jsem taková kočanda ještě. A rovnou si vem i ten kousek, protože máš žlatek, vidím. A rovnou i Markeci jsme. Ježiš, čučte na něj, asi my jsme měli trochu převlíknout, si myslím. Tak to rovnou s vrznem tady s makinou, takže převlet simínku. Převlet simínku, takže... Lexa, Bornadu. Ježiš, to mi i hlas, to je moc hlubok. Mužatka. A tohle hezký, tohle hezký. Tak makině tohle dáme pryč. A dáme jí to, co bychom jí oblekli. Když to má být jako pak jako upírka. Zajímavé. Je to, oh, tohle tak rostomilý. Asi i vlasy jí změníme. Ježiš, díkom. Ježišmara. Ježiši. Ne, dám jí asi klasicky nějaký... Nějaké tričko. Bodíčko. O, tohle se mi líbí. Ale ne, to už je ošklivý. Já vůbec nevím. Ne. Ne. Ne, to taky ne. Sakra, máš být mladá dospělá, ne nějaká rajda. Tohle se mi líbí. A dáme jí spodek, jí k tomu dáme. Ježiši, ježiši. Tohle náhodou hezký, ty. Tohle hezčí. Necháme jí tohle, ale změníme jí ty vlasy a trošku jí možná pak i namalujeme, až teda až se stanem upírem, ale to bude až za další dobu. A musí být jako, chápete mě, nevím co chci, ale... tohle je hezký. A možná jí trošku i namalujeme. Nebo takhle, pusu jí namalujeme trochu. Tohle hezký, tohle hezký. A teďku převlíknem, protože už není mladej, že jo? Tohle mu nechám. Ideál, kalhoty. Fuj, necháme ty černý, ale boty, ta růžová tam je fakt divná. Polobotky mu dáme. Šedivý. Tak jsou už. Na spaní. Dáme jiný, asi jiný kaloty. Dáme mu i košily. Nebo tričko. Good. Necháme to takhle. Makina je furt v šatech, tyjo, ta tak hezká holka. No jo, no, sexo už. No, tak teďka, když je to upírka, já vůbec nevím, co vůbec chce být ségra. To je geniální dítě. Jo, to bude pak vědkyně, ale tuhle tu absolutně nevím, co bysme dělali. Ale asi najít si práci, najmout službu. Kde máme najít si práci? Najít si práci, už to mám. Jsem byla slepá. Detektiv, herečka, lékařka, vědkyně, vysokulturistka, stylová influencerka, jo. A dáme změnu, tak dáme tohle. Bude to zajímavý upír a tohle. Co budeme dělat? Druhá úroveň dovednosti psaní. Vrhnout po hlavě a přijmout úkol. Sipiš.
napsat článek. Ježišmarja. No, tak jdem psát. Psát článek. Psát? Procvičovat psaní, psát vtip, ježišmarja. Sociální sítě asi nic. Web? Já vůbec nevím, kde to budu hledat. Čekat. Čemu je novinka? Poslejte se k počítu a napište pár článků nebo sloupků o stylu. To je kniha, psát vtipy pro sociální sítě? Ne, kariéra? Ha, napsat článek, už to mám. A Venda? Vendo, co jdem dělat my? Jo, ty chceš spát. Jasně, já už jsem zapomněla, ty už jsi starý a chceš chrnět. Ale jsi silně inspirovaný, to by se mohlo ještě něco vytvořit do práce, takže jdeme udělat reklamu, malou reklamu a dáme ještě zveřejnit status. Super makina, nic tady, myslím, že nejde do práce. Jo, zítra v pátek a musíme charisma druhé úrovni, my jsme na druhé úrovni, myslím, a jde taky spát. Což, jo, mrňák už chrápe, ale běž se ještě najíst. Nebo, ne, chrápej. Sorry, že jsem tě zbudila. Makina půjde taky spát. Možná bychom jí mohli změnit pokoj, protože růžová pro malou, nebo pro dámu nebo slečnu zrovna lákavě nevypadá. A dáme něco stylovýho, bych si řekla. To je až moc, jako. Se líbí tohleto, ale... Jo, to je dobrý, to se mi líbí, ale jiný tohleto jiný. Dáme jí tam i světýrko, ať jí to hezky osvítí, bílý, noc, pecka. A jo, ještě to křeslo jsme tam, nebo nějakou židli jsme jí tam dávali, co? Si tam myslím, že měli předtím tohleto. Tak jí tam dáme tentokrát. Muchla, dvojsedačná muchla. To je blbý. Ale, no, nevypadáš to špatně. Jo, to tam dáme. Bude to mít jak předtím a uvidíme, co tam dáme příště, nebo jestli to nějak ještě doplníme. Tohle necháme urychlit, povídat si s Václavem, ne, Venda nic. Venda si dodělá práci a jde taky spát. A jí se něco někam, možná si mi Václav zaprodal, viděla blablabla, protože dostanu. Získal 10 000 fanoušků, už má 227 000, to je dobrý. Jasně, napsala článek 1.1, jasně, takže zítra máme na plánu udělat článek další. Teďka všichni chrníme. Aha, ona nechrní. Proč nechrníš? Dá přednášku o buzení, budeš spát. Aha, ona už je skoro vyspala. Bože, máme tady opět den, nebo začátek dne, půl páté. Zrovna takhle bych vstávat nechtěla. Tak dáme na záchod. Co Václav? No jo, ty běž taky na záchod. Ty už budeš minimálně teďka už určitě prostatu, bych řekla. Je, Maki, to by to trvá. A jak bychom rovnou mohli vytrhat... Aha, sakra, já ji nevytrhám. Prodat vše, sklidit nechci. Fuj. Tady nic. Václav ten asi bude dělat až umře, protože on skoro pomalu nic nedělá, že jo. Tak jo, všichni se napapáme. Maky dneska jde vlastně do práce, tak aspoň bude mít chvilku od ní pokoj. Maky, ty se taky běž najíst a pak jdeš psát článek, doufám, že bude dobrý. A zároveň dneska asi s Maky. Ona dneska pracuje od 9 do 17, tak to je jako mamka, napíšeme článek a budeme zase číst upíry. Ať pak můžeme hledat. Vlastně oni můžeme hledat už teďka, ale to je zatím zbytečný, zatím o nic nevíme, no, co ve městě. Jídlo a pití zdarma. Nový výstřelek, výstřední jazyček, jelikož je svým celebritou zvykl si na jídlo výborné kvality. Haha, ty a slavnej. Bože, odnest. On je vlastně celebrita. Jasný. Tak to musíme jít dělat, když je celebrita.
sociální sítě dáme zveřejnit status. Co Market? Market se bude starat o svoji zahrádku. No jo, všechno potřebujeme zalít, prodat vše, zalít vše. A tady se nic prodat, jablka. Získal 10 000 fanoušků, to je super. Jít do práce nebo pracovat z domova? Tak jít do práce. Začíná za hoďku konkurs, jasný. Vendo, co jdeš dělat ty? Jo, a Maky, běž do školy. Jo, dobrý, jdeš do školy. Blbí skřítci. Doufám, že zmizej. S Vendou jdeme tě pracovat, sociální sítě. Aktualizovat. My jsme se s tím mohli někde podívat. Až půjde Maky pryč, nebo až půjde do práce, obě dvě, až půjdu do práce. Pracovat z domova. Tak půjdeme, ta už, jo, Market šla už do práce, ty jdeš už tak do práce. Jít do práce, super. Tak s Vendou půjdeme hezky někam se projít, takže cestovat dáme. Nemám ráda, Klement Mráz. Jdeme hezky někam, aby jsme tam zvýšili sledující, takže se jdeme někam podívat. Kam bychom se šli podívat? Muzeum, vyschlý objekt? Jdeme se podívat do muzea. Byla jsem tam asi za celou hru, co kdy hraju, tak asi jenom jednou, nebo možná ani jednou. Moc nejezdím nikam. Jdeme se podívat. Zajímavé. Tak dáme. Oznámit návštěvníkům svoji polohu. Získali jsme 20 fanoušků. Aha, už to aktualizovalo. Jdem se někam podívat. Aha, získal 80 tisíc. Dobře, kdyby to takhle šlo i normálně. Jdem se takhle projít. Jasně, tady máme cestovat do přístavu. Pustý. Já chci cestovat do přístavu. Cestovat do přístavu? Ok. Jasně, to se možná dělat nemohla. Nemusela. Se vrátíme tím pádem k nám tam, jestli typuji dobře. Jistá se tím teda fakt nejsem. A tak my jsme chtěli jenom, že ho postnout, kde jsme. Jasný, tady skoro bydlíme kousek. Tak zase dáme. Ach, sakra, nemůžu. Až za chvíli, sakra. Ó, to je hustý. Tady jsem snad v životě taky nebyla. Moc nejezdím nikam, no. Na procházky. Když se to tak vezme. Jo, tady to je pro děti. Jo, tady někdo bydlí asi typu zajít do koktejlového baru. Hustý. Vendelí, nejde seš, ztratila jsem tě. Aha, u baru seš. No, dej si koktejlík. Oznámit polohu. Jasně, získali jsme 90 tisíc, tak to je za chvilku. Už se nachází v sodníku, jasně, získali jsme 12 fanoušků. To je pecka, jak to takhle rychle jakože získáváte, ne do z ničeho nic. Jo, tady máme nějaký malý občerstvení, musíme si mohli něco koupit. Aha. Objednat jídlo. Krevetový popcorn, humrový rolka, polévka. Oh. Jo, ono to vlastně nic nestojí. Dneska máme ten festival. Ah, Marke dostala konkurs, nebo získala roli, super. Jo, tak teďka papáme, jo. Nějaká slečna se s nám... Fuj, to je hnusná kočka. Tulák. Pěkně ošklivá. Sorry, kočko, ale jsi fakt hnusná. Nevadí. No zase si oznámíme, že jo, polohu. Protože chci zase panoušky. Ať máme za chvilku, že jo, ten milion. Už jsme skoro v polovině. A mohli bychom se za chvilku vrátit domů, protože už se nám i vrátí
všichni domů. OK, jsme zase doma, jdeme hezky na záchod, břevenda, že jo, prostata, starý. Pardon, je to fakt vtipný. Makina nám přišla z konkurzu a má roli, takže budeme procvičovat herectví a charisma. Protože od herectví, tady jsme se taky mohli starat o ty svý kytky, že jo. Ale nic nepotřebuju, můžu stavit, nemůže jich se stavit, sorry. Jo, s Vendou jsme tady měli i možná něco streamovat, 4 hodiny budeme dělat a začít streamovat, začít natáčet. Jak třeba natáčet jako... Natočit záběry sousedství uděláme. A Makina, ty tady asi nic nemáš dneska. Budeš se jenom prostě učit. Co Venda? Už natáčím? Natočil? Jasně. Dcera se nám vrátila, takže rovnou děláš domácí úkoly, se s tou srat nebudu. Na záchod jdeš. Jo, psali jste mi ještě, že hodně často týhletý říkám market. Je to možná, nevím, nekoukala jsem na to, ale občas jsem jí tam tak řekla, anebo že jsem jenom překlikla na tuhletu market a řekla, že třeba cvičíš a koukala jsem na tuhletu, jo. Takže jedno z toho, buď jste měli pravdu vy, že jsem jí fakt tak říkala, to se omlouvám, ale stane se to. A nebo prostě tak. Jasně, domácí úkoly, když prší venku, to bych fakt dělala. Jo, tahle ta se nám taky vrátí, tak to rovnou půjde taky na záchod a musíme vařit. Půjdem vařit, s marketem vařit. Škrtáme a jdem podávat k večeři morský okoun. Ty furt točíš a kdy to dotočíš? Nevíte? Já to už taky nevím. A ani nevím, kde má ten dron. A celkem by mě to jako zajímalo. Tak ho necháme točit a uvidíme. Markéta si dnes domů přinesla 224 a odvedla skvělou práci. Jsem na ní pyšná. Jo, Markéta se tady spálila, to tak trošku vypadá. A jdem se najíst. Jo, ty už si papala, tohle dech jíst. A co tohle ten? Tak to škrtnem. Ha! Já, jak chcete to video pojmenovat? Název videosouboru. Cestovské video? Co jsme natáčeli? Nevím, soused, tak mi jméno. Sousedectví. A popis videa. Vůbec nevím, tam nic psát nebudem. A čus. Vůbec nevím. Měli bychom jít streamovat. Papali jsme s Vaškem, tak jdem streamovat. Tu máme skrku, jsem se přeřekla. A dáme pouliční rival Alfa. To zní zajímavě. Všimla jsem si, že malá market. Poprvé v práci a už jí bolí záda. Hold, tak to někdy prostě chodí, no. Ale dáme s ní číst druhý díl. Ať hezky dočteme. A tady bychom to mohli nahradit. Jak jsem tady chvilku hrála, joha. Tady mi to dokonce ty svíčky tak trochu zapnout. Toto světlo. Ha, je to světlo. A zapli jsme to jak na spínák. Jsem tady hrála za tou kamerou a zrovna tam byla bouřka, šílená bouřka, všichni se báli a Vašek, ta naše rodina jsou nějaký strašpětlové. No hold, někdo nemá prostě rád bouřku. A Market si vlezla do jiný postele, nevadí, ale tak necháme asi všechny... Tahle ta Market vůbec nechce jít spát, dobře. Venda streamuje, bych chtěl být spinkat. Už streamuješ 3 hoďky, vydrž to tu hoďku a půjdeš spát. Slibuju. Ha, udělal to, super. Získali jsme 400 fanoušků. Hod, prostě ty streamy... To prostě je špatné jenom. Dnes vám, až tam bordel. Aha, on tam někdo se mnou už spí. Asi dcera malá, bych řekla. Jo. Já si myslím, že tady to asi ukončím. Do příštího dílu musím vymyslet, co budeme dělat dál. A asi bych to už nechala na to, že bychom market, tuhle market, zkusili přetvořit na upíra, nebo najdem si upíra a budeme se věnovat hlavně jí v dalším díle, takže
Uvidíme se příštího v příštím díle se podíváme na tuhle market, tu malou, a najdeme upíra a přemění v upíra, takže v příštím díle se uvidíme dál a mějte se krásně a ahoj!